Dámy a pánové, po měsíci jsme tu zpět u další videa. Jak už jste asi všimli, videa tolik nevycházejí, hlavně z důvodu, že za A není co točit, za B není čas, za C jsem neskutečně líný a stejně to nikoho nezajímá, ale jinak tak, nejprve jsem stejně říkal. Jinak, i když nejsem na YouTube aktivní, tak na Facebooku aktivní jsem. Takže tam určitě dejte like, odkaz máte v popisu videa, stojí to za to. Takže teda musím ještě poděkovat všem, kteří se na to video koukají, i s tím, jak strašně neaktivní jsem, jste borci a díky moc. Za dobu, co jste od posledního videa, tak vyšlo nové podzemí, které bych asi sundal, ale mám úplně plný inventář epiku, takže sundávat jich dál nebudu. A nějak stěné jsem zkoušel, přesto to týpka už asi jen tak nedostanu, ale je to asi největší pravděpodobnost, že jsou nám stěné podzemí z těch třech, tak asi na tady toho týpka. No a dnešní zajímavá věc, a nejsou mazlíčci. Vím, že jste si všichni přičetli název videa a je to dost nesmyslná říkat, ale a teď, a dámy a pánové, jedna věc je splachování na šíleně velkou auru. To je super. A taktéž samozřejmě všichni víte z názvu videa. Nevím, jestli jste viděli ochránce upřímně, ale ochránce nikoho nezajímá, nejdůležitější je ohřel kalip. Poslední podzemní východ razu. Úplně neskutečné. Vůbec se napadl v moment, kdy jsem bych to vůbec nečekal. Vlastně zvuk moc na hlas, se teď omlouvám. Snadte mě slyšet, snad to přeřvu. A v nerušení jsem měl jenom nápis, text, že jsem blbec a že jsem si nestišil zvuk. Je mi to moc líto. Avšak můžete vidět, bylo to hodně těsné. Jako všechny do zápasy. Na ní jsem byl zkusil tak 400 pokusů, ne že bych to klikal houbama samozřejmě. A měl jsem dneska naštěstí teď. Teď. Tak až teď. Jo a ještě jednou, ne. Strašně moc jelhám se vyhnul, úplně šílené a ten item nestál úplně za to, ale fakt si musím slyšet ten zvuk. Snad to nebylo slyšet, jinak jsem absolutní idiot. A jsem stejně. Jo. Tak teď jsme u předposledního tornáda, myslím, snad tam správně. Jinak musím tě říct, že postavy z tohoto podzemí jsou super, hlavně jejich animace a td. Tak tady můžete ptát, proč nehraju ten nový design celé hry. A to je z toho důvodu, že jsem prostě nějak zvyklý na tento, moc důvod to upřímně nemá. Takže poměrně zajímavé, že teď jak byly vánoční akce a tedy, tak jsem koupil za epický 100 korun houby a měl jenom k toho grifa a křídla, tedy mi s nimi vypršeli a teď si budu muset kupovat další, ale bohužel jsem tak nepoštěstilo, aby mi padlo křídla. Jo. A mám houby. Budu naposledy kupovat houby. Koupím asi za 5 kilo. Asi až na měsíc na akci. A pojedu tím způsobem, že budu klikat maximálně víkendy, abych možná měl něco do videí nebo tak něco, jednoduše, ale když to tak počítám, tak prostě za 2 dny třeba při Gold Eventu, tak ty 2 dny jsou snad s 300 touhou důležitější než celý týden je touhu a těch 20 hub je prostě důležité, protože bych asi koupil bych teda 480 hub, třeba za 200 hub bych koupil jen Griffa. No nevím, ale Griff je určitě nejdůležitější, křídla se taky dají, no a abych se to nějak udržel, protože to docela lítá, ale jsem rád, že jsme na pozici. Zároveň je docela škoda, že Bone Crusher přestal hrát, což je vážně škoda upřímně. A kvůli němu jsem se taky posunul, což není úplně dobré, hlavně s tím, že jsme spolu v cechu. A taky je epické, že mám najednou strašně moc suroviny, že bych použil nějakého bota, nebo tak něco, ale prostě, jak jsem měl těch 30 touhy, tak mi byla asi miliarda dřeva z questů. No, vím, že už to nemusím zdržovat a to, co mě zajímá, je splachování na tak vysokou auru. Upřímně, byl bych rád za jakýkoliv epic snad krom helmy, která je nejnovější a ještě toto je dost nové, fakt hodně nové. Prostě nedostatečně nový, toto potřebuji nové, zbraně potřebuji mega novou. Když se koukneme na ostatní hráče, třeba na Tejka, tak můžete vidět, že mám víc obratnosti a on dává přitom větší damage, což je smutné, fakt hodně smutné. No a snad nepadne epic, který mám, protože by mě to docela štvalo. Přemýšlím o výměně nějakých epiků, ale mám to fakt až moc, musím se něčeho zbavit, což asi teď začnu.
Hlavně tyto epiky, které jsem dostával, že jo, když jsem po odemknutí podzemí sundoval ty podzemka, které padly úplně k nic, že jsem dával oponenta jedním hitem. No, vím, že tam ho zažiju a taky mi padla tato zbraň, normálně z questu, úplně what? Což je super, ale je to škoda, protože to what? Jo, normálně dám větší damage s touhle zbraní, což je dost pikantní. No, budu doufat v novou, protože zase by to byla úplně celá velká investice v zbraň, že bych musel čarovat, dávat drakům takhle. A asi bych chtěl fakt tak to vylepšit. Až by byla zbraň prostě, tak do ní nám všechny krystaly u kováře, takže teď snad padne a já nebudu zavírat oči, protože stejně vím, že je to ten epic a stejně, když ten epic padne, tak uvidíme, jenom, jestli je se slotom nebo ne, což je jasný. No a my chceme samozřejmě jedině na 3 staty. A stojí to dost za prd, protože boty mám docela starý, ale jo, fakt bych je bral, o, škoda. No, vyměňovat to asi úplně nebudu, avšak super, no, škoda. Snad příště se víc poštěstí a zde máme konečně epic na spláchnutí, který stejně s ním nic neudělám, takže ho rozeberu. Tak nice. A stejně to nemám co klikat, krom tohoto podzemí. Stejně někoho nezajímá, protože jste to viděli asi u každého druhého youtubera, všichni jsme fidgety, co klikali, takže zase taková novinka to není a podle mě s levelem 300 pade, bych všechny podzemka tady sundal, nevím proč to je 13, 10, 13, 20 a to je 10, wow, nice, my se přesuneme na druhý účet, kde nehraju vůbec, ale ten se přesuneme, samozřejmě zde nějak hraju, ale už taky zaš, prakticky nehoubařím, asi kvůli tomu, že není důvod, a konkurence je to šílená, je to tady tak pětkrát těžší, než bylo na SLC více. Protože s tím, co tu lidi jsou za levely, jako Megoriare, asi to tím, že logicky je víc updateů a takhle, takže se dá líp vylepšit svůj postavu. No a tím pádem hovořit to tryhardí brutálně, tak, nějak to vylepším, ale hrozně potřebuji novou zbraň, nebo cokoliv vyměnit, což se mi moc nedaří. Hodně jsem sundoval věcí, ale nic jsem si neuložil, protože jsem blbec. Wow, tak to fakt je novinka. Aha, tak to bylo zajímavý docela. To jste toho fakt viděli. Trýznílka bych asi nedal, takže na video, když už natáčím, tak bych fakt chtěl něco sundat. A to myslím, že největší šance máme zde, teda po mazdíčkách samozřejmě. Já si vám rychle hodím staty. Tak, dobře. No a teď dáme trilkující ptáček. Teď měl určitě padnout, protože jestli nepadne, tak to dost ostuda. S tím, že všechny ty věže, snad, krom teda samozřejmě perníčka a pak ještě jedno věže, jeden pokus, tak se všechny dal na poprvé. Takže to bude teda pas, až to nedám. No a jim se nedivil, když je to mák a my jsme lučišníci, když teda já jsem asasín, což je dost zvláštní říkat, že to nejsem zvyklý logicky, když jsem 50 let hrál jenom za Luka. Ale uvidíme, je to možné sundat, no asi není. Tak to nepůjde, pokud nemám dva krity a to asi nedám s tím, že mám strašně malou šance na critical. A jo, pojď critical, fakt. No a přežij a crit. A teď dobrý hit. Jupi! Oslava, to úplně, jo, použitelného epiku, nice. A tento fakt, WTF, to mám strašně starý věci. Jak je možný, tady to? WTF. No, asi fakt tady na té postavě hodně co dělat. Free to play toho moc neudělám, se budu nadhlávat, ale i tak budu to snažit a asi to nějak tady budu free to play hrát. Sam se tedy udržím v cechu samozřejmě. A dám pánové, že vám se tam líbilo. Pokud ano, že jsem to like, tak to jsem potom like na Facebookovou fanpage, nebo aspoň sledovat. Samozřejmě zároveň mi tam můžete napsat cokoliv, protože je dost možné, že třeba na YouTube vám neodpovím hned, nebo něco takového, můžete tam psát na Facebooku. No a hlavně tam uvidíte všechny moje informace, informace o nových videích a mých postavách, však to asi znáte. Já se vám loučím, že se vám to líbilo, pokud ono zvládl like a čau, čau.